podstoupíte test na získání svého IQ a svých schopností. K čemu to je? Tím, pane, zjistíme vaše dobré schopnosti a dostanete přiměřenou práci, až budete ve vězení. Máte jeden kyblík, do kterého se vejdou 2 litry, a druhý kyblík, do kterého se vejde 5 litrů. Kolik máte kyblíků? 2? Děkuji. Lord, I wonder what they got the matter. A time over time. It seems like the hours. Everything and change, but I hold my hand. Lord, I'm trying to make you understand.